To tady můžu nechat vlastně. Hele! Okurko! Zajď si vedle něj, mě prskám. Ještě teda. Máte jaký tak dobrou náladu? Čau, okurko. Okurka ráda. Ráda má svýho Asgardánka. On je tak krásně furt nahatej. Zvítězili jsme. No jo, to jsem chtěl říct vlastně. Tamtej. Kantaronci, goldi. Samozřejmě je to. Jsou mrtví díky skvělé obraně včera. Vaší základen. Goldi byli odraženi. To znamená, že i poraženi. Mohutná oslava. Máš prací prášek, ne? Tak to rozjel. No, teď mě tak napadá, pánové, když tu tak jsme, už je jenom co slavit, tak bychom mohli udělat showstar. Showman star si myslel. Showman star, ale já se mi tomu říkáme showman star. No, tak chytě od Vokurčák. Vokurčáci tomu říkají jinak? No, tak jak se tomu říkají. Mohli bychom se tím pádem tady pobavit, když by byla showman star. Showman star. Tak to bych vás poprosil, abyste si dnes při odpoledním klidu, který bude prodloužen, připravili program, který nám poté všichni ukážete. Tak budeme tu mít naší oblíbenou showman star. Já vás poprosím, poledňák bude prodloužen do 3 hodin, tak abyste si každý mohl připravit nějakou scénku, něco, co umíte, něco, co neumíte, něco, co vás baví, něco, co vás nebaví, abyste pobavili zbytek tábora. Důležitý informace, do 14 hodin je registrace účastníků, ta je v jídelně. Pepa vám zajistí, pokud pro svoji show potřebujete nějakou hudbu, cokoliv, co potřebujete, vám zajistí a sežene Pepa. Jo, takže co se týče stažení hudby, tak můžete za Pepou. Co se týká, pokud potřebujete něco se cvičit s hudbou, tak tam u Honzíka. Jo? Tak Honzík je vaším... Guru. Vaším guru, správně. Vaším guru. A bude tady na chatce, jo? Bude tady mít repráky, počítač, může vám cokoliv pustit, cokoliv si můžete secvičit. Pepa a registrace budou potom jídelně. Každý by si měl připravit nějakou scénku, zaregistrovat se, večer, potom bude velká showman star. Ve 3 hodiny, no, odpoledne, jo? A pokud nadchnete i Vokurku, tak vytáhne i svoji zadní ruku a zatleská. Epochální. Tak, ale to jen, když to bude opravdu vynikající, jinak jen tak nevytahuju. Přijdou naši 3 vesmírní přátelé, budeme tady mít 4 vážené členy poroty, takže si připravte co nejlépe. Pokud byste pro svoji scénku... Neplánovaný mimozemský pád. Já jsem ti chtěl dát po hlavě. Nepovedlo, no.
Jinak, pokud byste potřebovali pro svoje scénky cokoliv, kontaktujte svoje oddílový vedoucí, jo? Pepa vám zajistí hudbu, ale pokud potřebujete něco jiného, třeba luk a šíp, budete někomu se střelovat jablko z hlavy. Nebo vzduchovku. Nebo cokoliv jiného, bezpečnějšího, tak kontaktujte svoje oddílové vedoucí. Ty vám to zajistí a určitě vám taky pomůžou, pokud budete potřebovat nějakou odbornou radu. Třeba Háša je skvělá choreografka, takže kdyby někdo potřeba pomoct s choreografií, tak se může obrátit na Hášu. Alenka je úžasná tanečnice, takže kdyby potřeba někdo nějaký taneční kroky, může za Alenkou. Jo? Večer, je potřeba, aby večer to bylo se cvičením, protože pojedou nám kamery, večer ve 3 hodiny, pojedou nám kamery, pojedeme živej přenos, takže tam už všechno musí šlapat jako hodinky. Ano? A co Ešusárna? Normálně dál pokračujeme. A poprava? No. Popravy budou... Amnestii vyhlašuju. Vyhlásím amnestii, ale pozor, kdo se nepřihlásí na Showman Star. Je popraven? Na Showman Star se máte přihlásit během poledního klidu do 2 hodin, hnedka po obědě. U mě a u Líby. Je to povinný. Kdo nebudete vědět, co byste tak měli dělat, tak to řeknete při obědě svému vedoucí. Teď je oběd? Já jsem řekl při obědě svému vedoucímu. A vedoucí vám poradí. Oblíbená rada. Budeš po hlavě a budeš se odstrkovat ušima. Všichni ti budou tleskat. To je hustý, vy? To se cvičí. To ještě neviděl určitě. To ještě nikdo nikdy neviděl. Tak, jakmile skončí registrace a nebudete zaregistrovaný a neřeknete svému vedoucímu, že nic nemáte, tak to už je pozdě. Hlavička dolů. Hlavička dolů. Už to ne. Jak malej kýt. Zabavím. Vemu to, já se nemůžu natáhnout, jinak se skulím. Nic nebude, zlobíš. Teď tam, jak na hambe. Od nás to je vše, takže se připravte. A ještě bych poprosil zeleňáka. Budeš potřebovat asi ještě nějaký beďary, viď? Ne, budu no. Tak, pětka. Si veme 2 belíčky. Ešus, hrníček. A nevrátí se, dokud nebudou 2 veličky plný. Aktivace brány a odchod. Pětka odchází. Pětka odchází, jedem.